kanálu Studio Casino. Dneska to jsem já, zakladatel Žloutí a další zakladatel tu není, Android tady není, protože to cheat. Ale tohle je zatím takový úvodní to video, že chceme poděkovat, že někdo nás podporoval odběrami, že bychom si udělali vlastně studio, tak jsme to udělali. Takže někdo nás podporoval strašně moc, někteří zase moc ne, ale jinak ti, co nás podporovali, děkujeme vám prostě moc. Prostě, že jste nám dali lajky, odběry, subscribe a jinak, proč nám tohle video, je to kvůli tomu, že jako to kasino jsme založili kvůli tomu, že hlavní důvod byl, že proč jsme se nemohli založit oba kanály. Takže teď vám to ukážem. Teď jsem zasvý, počkala se tak řeknu. Tady to můžete vidět. Tady je naše intro. Tady jsme my. Takže ten, kdo se přihlásil, tak bychom byli strašně rádi. Takže toto bych asi bylo všechno, co jsem řekl. Doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář a když se vám to nebude líbit, dejte dislike. Ale když se vám to bude líbit, sdělejte toto video a další video možná bude náhled do filmu. Takže všechno vám přeji a